Takže čau lidi, já vás dneska vítám u nové série ze hry Counter-Strike Global Offensive s Vitusem. Paráda, máme safe house, to jsem si vždycky přál k Vánocům. Paráda, ještě se zatím nikdo nepřipojil, tak jdeme hrát. Čau! Super! Hele, ještě warm-up, tak to stíháme se rozehrát nějak, aby nás tady někdo zabil aspoň. Jdeme lídra, nezabijeme, dobře. Bota, samozřejmě. Tak. Už hrajem, je to napínavý. Zatím nevyrovnaný. Tak jdem na to. Zatím vedu. Už nevedu. Už zase vedu. Taky vedu. Už nevedu. Super. To si děláš. 87, ne. Že mi ho někdo vystříluje, ne. To se nedělá. Ne, to snad ne, já mám takový štěstí. Haně. No tak, kde jsi? Jsi se poděl. Teoreticky ten lídr se někam zašije prostě, nevidím ho. Nevadí. Vadí. To si děláš srandu, co to mám za zbraň. MP7, vůbec to nestřílí. Ty možný. Jo. Jdeme Russian tactic. Where are you, my friend? Jo. Ty vole, zazadu. Ne, to snad ne. Tak jdem na to. Nemají šanci proti nám. Nemají šanci, dneska si věřím. Proč jim vždycky zbyde 9 HP? Já to fakt nechápu. No, ještě tenhle mě zabij. Tak. Se na to cítím, dal se aspoň kill. Jo, 1 kill, super. Druhý kill taky super. Tyjo, ten má takový štěstí na mě. Mají všichni štěstí. Zapomněl, no. A redline je krásný, no. No jo. No ne. Tak to nebudu čekat, já takhle opejdu. Jo. Ale ne, to se nedělá, no tak. To snad ne. Tenhle zase ty vole tady spamuje do prdele, ho chci. Dohodil. Já jsem majster. Další majster. Nahoře, oni se musí dát. Stůj, ne. Proč to nezdrhá rychlejc? No tak. Origami. Ale ne, to ne. Jednu hru. Ne, nejdu s ním jednu hru. Jo, mám novou. Vracím úder. Mám AWPčko, jsem líp. Ne, je to špatné, do prdele. Pojď na zoom. Kam zmizel. Nobody sees, nobody knows. Ty vole. No zoom. Dobře, no zoom nepůjdu. Co se stalo? Když jsem na ně mířil. No a už nejsem lídr, no. Povedlo se ti to game, ne, fakt.
Ty umíš vymyslet hru. Tady je. Já se opět. No zoom. No tak to se mi... No. Ale dobrý no zoom. No, to se mi povedlo. To byla taková náhoda. No jo, jasně vole, kempy si tam s brokádou dej mi hlavu. A tam ti tam jdu ještě jednou, ať máš další. Počkej, no, ty si máš tady. Ty máš tady. Ok, jak dostane? Sem jde. To je můj. Negev. Jo. Já mu dám headu. Ne. No ještě ty mi ho vyžer. To nechceš. No, tak to taky nech... Dělaj si ze mě kozy. Čiže nebudeš srát dlouho. Ne, to se nedělá, no tak. Dobře, jdu na tebe. Sniper debile. Knife man, my friend, knife. Only knife. Ale, tak, jenom 16, jo. Toto jsou boji ty duálky. Nevidíš mě, nevidíš, dobrý, nevidíš. Tak tenhle mě viděl. Nevidíš, dobrý. Počkáme. Dobře, tak ne. Já nevím, kde jsou. Kurva. Ne! Knife, pojď, knife. No tak. Ne! Ale když jsem ho knifnul. Ty vole. Ne, ani nedostanu, ani kuch nedostane. Hej. No, ještě mě zabíjí autolamou, tyjo. To je fakt. Dám ti tady killa. A ještě mi ho vyžer, ty vole, rusák jeden, fakt. Dostal knife, dobrý. Dobrý, víš co? Dobrý. Proč tady nikdo nemá knife, ty vole, zrovna to? Potřebuji, abych někoho pachnul. To kurva kilí. Já! Paráda! Jo! Tak, tímto se s vámi asi rozloučím, tímto šťastným koncem. Náhodným koncem. Ale rusák, jo. No, co s ním, no. Promiň, no, že jsem ti kuchnul, ale dík. Thank you, my friend. Tak, čau. Tonight we rock stars.